Nazdárek lidičky, mé jméno je Revy a já vás vítám u dalšího pokračování našeho hraní hry RimWorld, což je vlastně budovatelská strategie, kde budujeme kolonii a následně ji bráníme před nájezdy nepřátel. A hned ze začátku se vám přiznám, že jsem hru asi tak 4 nebo 5 dní nehrál, takže trošku určitě si nepamatuju vůbec, kde jsme skončili. Takže se nejdřív porozhlédneme, co jsme dělali a jak bychom s tím mohli pokračovat. Tak jak se tak koukám, máme 44. den ráno, je 1 hodina ráno, jo, a tady to si pamatuju, tady nám vyhořelo naše pohřebiště, což je fajn, takže máme úplně vyčištěný hroby. To jsem ani nevěděl, ale určitě se nám to hodí, protože jsme vlastně se zbavili těch mrtvol, co tam hnili a máme úplně čisto. Tak a jo. A jak to tady můžete vidět, tak je tady hromada krve, která by byla dobrá někde jinde. Někde jinde, teda spíš, že by tady nebyla vůbec. Tak jo. Takže, zapneme si hru. A co nám tady dělají naši vesničánci? Jasně, oni nám nosí suroviny. Jelikož máme surovin podstatně hodně málo, mohli bychom to dokonce i urychlit. Tak doufám jenom, že se mi to nebude moc sekat. Úrody máme opravdu přebytek. Máme 300, ne, 1396, tedy skoro 1400 surovin, teda jídla, potravin. Tak máme tady další zprávu. Jasně, obchodní loď je na blízku. Mohli bychom se tady pomocí zpomalení, tak Matise bychom se mohli, teda ne, Holka, to nevadí, zeptáme se jí, jestli by nemohla otevřít komunikaci, aby jsme se podívali na to, co nám tato loď nabízí. Tak jo, je to farming vessel, což znamená, že nám pravděpodobně bude nabízet nějaké ty suroviny. Tak jo, lidi nenabízíš a zbraně nekupuješ, tak to je velká škoda, protože zbraní máme v tuto chvíli celkem dostatek a nic jinak nepotřebujeme koupit. OK, takže tuhle loď necháme zase odplout a počkáme si třeba na další, jo. A jak vidíte, tak tady Levi už nám nosí další zbraně a jak jsem si teď všiml, tak Levi nemá sám svoji zbraň. Takže mu určitě nějakou tu zbraň přidělíme. Mohli bychom mu přidělit buď to pistoli, která je samozřejmě slabá, nebo granáty, které jsou poměrně nebezpečné, nebo Lee Enfielda, což je poměrně dobrá zbraň. Nějaký ten launcher, to vypadá jak granátomet, ale myslím, že Lee Enfield nebo pumpovací brokovnice by byla super, jenže ta pumpovací brokovnice je celkem zničená, celkem poničená, takže si náš Levi vezme tady Lee Enfielda a dá se doplnění svých povinností. OK, jak to vypadá tady s tím požárem? No, ten požár tady stále hoří, teda hoří díl, než jsem čekal. Dřív se mi zdálo, že ty požáry byly trošku rychlejší. Jak můžete vidět, tak možná můžete vidět, teda nevím, jestli to vidíte, ty FPS kamy trošku jdou dolů, to je z důvodu toho požáru, toho, tady toho kouře, i když to přeci jenom moc nechápu, a jo, teď začalo pršet, takže náš požár konečně se uchýlil ke svému konci a je konec, tak jo. Co tu tady máme? Další rajdři, jejda, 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 tak jo, podíváme se na ně, nicméně, není jich tu moc, pistole, počkat, zpomalíme si vás, abyste mi neutíkali, nebo vás rovnou zastavíme, tak jo. Pumpovací brokovnice, pistole, M16, ta se nám bude hodit, to je dobrá zbraň. M24, to je sniperka, to je ještě lepší, to by se nám hodilo opravdu hodně, protože tahle zbraň má daleko větší dosah než naše tarety, takže může klidně stát tady a může střílet po nás, což by se nám samozřejmě hodilo, kdyby jsme tady tu zbraň měli. Ale je samozřejmě celkem nebezpečné to, že se k ním nedostaneme bez toho, aniž by oni do nás nemohli střílet. OK, takže si zase spustíme hru a počkáme si ještě chvilinku, ještě jim tady necháme, ať dodělají ty svoje povinnosti, aby jsme měli konečně suroviny. Tak jo, máme 375 surovin, což je poměrně velké číslo už. Podíváme se tady na overview, jak to tady vypadá. Jo, máme rozvrženo to tak, aby se nám prováděly všechny operace, které potřebujeme, to je super. A za jak dlouho asi útočí rajdři? Tady to asi nikde není napsané, že ano? Není. Není, ale hodil by se nám nějaký z těch rajdrů. Máme nové pokoje. V minulém díle, pokud se nepletu, tak jsme si dostavili tyto pokoje, tyto 4 pokoje, které jsou nyní volné. Myslím, ano. Ne. Máme už jenom 3 volné. Newman nám obsadil tady první pokoj. Super. A baterie. No, baterie. Nevypadá to zrovna optimálně, jak by to mělo vypadat. Baterie jsou více jak z poloviny prázdné. No, možná i ze 3/4. To není moc dobré, ale rajdři útočí a to není dobré vůbec.
Takže, naše zbraně jsou připraveny k útoku. Ano, nevypnul jsem je, takže nám tady žerali elektřinu, což nevadí, to se dá ještě přežít, ale samozřejmě řekneme všem našim kolonistům, kterých je teď všeho všude 6, 7, jak to, že jich je 6, tady ta není obsazená? Jo, aha, jasně, nám tady vlastně vybouchla ta postelné, vybouchly nám tady nějaké součástky, takže ten Newman se přesunul odsud sem, takže máme stále 6 obyvatel, jo. A já vás dám do obraného módu, což znamená, že Paul teď právě upustil granátomet. To není zrovna optimální, ale nevadí to. Trošku to urychlíme. Kde jsou rajdři? Jsou nějaký pomalý. Jo, už se na nás ženou tady. Tak, co tu tady máme? Cargo unit. Podíváme se na to. Super. Nálož surovin nám přistálo přímo do naší základny. Což nevím, jestli je zrovna reálné, ale nicméně stalo se to a to nás těší. Tak, rozestavíme tady samozřejmě naše vojáky tam, kam potřebujeme. Johnson s pistolkou si půjde stoupnout sem, hezky za barikády, aby jsme měli co největší palebnou sílu a pustíme se do toho. Nicméně, máme tady miny, které bychom mohli samozřejmě odpálit, aby to nebylo takové suché. Takže jo, zrychlíme čas ještě trošičku, než se aspoň trošičku přiblížíme. Tak, někde tady bychom to mohli nechat a tady se nachází první mina, kterou teď odjistíme. A ještě tuto odjistíme, takhle. A můžeme čekat teď jenom doufat, aby to vybuchlo včas. Tak jo. První mina vybuchla celkem včas, to je super. A druhá mina je vůbec nezasáhla, což není zrovna super. OK, ještě urychlíme trošičku čas. Jak to vypadá tady? Tak, teď bychom mohli odpálit tuto minu. A taky mohla možná i tuto minu. Tak jo. Jak to tady vypadá? Ano, první je mrtvý. A tyhle dvě miny taky zasáhly, to je super. Teď jsme asi počkali ještě chvilinku, jo, a oni se nám tady zastavili. Tohle je celkem dobrý, že oni se vždycky zastaví, pokaždý se zastaví tady na tom rohu, takže teď je můžeme bezpečně odpálit. A tady Crawforda, toho můžeme odpálit taky, protože jsem si na 80% jistý, že si půjde stoupnout sem. Hned se můžeme přesvědčit, ano, tak ne, ale je mrtvý každopádně a ty jsi taky mrtvá. OK, ještě poslední člověk, ne, ještě dva tady jsou, super. Tak jo, náš poslední farmer s M24 a M16, ale tyhle ty zbraně se nám ale líbí. My bychom tyhle ty zbraně chtěli celkem dostat, takže se je pokusíme pronásledovat. Ale asi se nám to nepodaří, protože jsou velmi rychlí tyto rajdři. Nicméně, máme zbraně, to je super. A můžeme si je vzít, tak jo. Odklikám si tady všechny tady ty mrtvoly, co jsme tady zatím po sobě nechali. Páni, tady ale ženských mrtvejch, to nevadí. Teď nám to nevadí. A jo, dáme se do odklízení mrtvol. Co jdeš dělat ty? Jo, Bradley jde nosit mrtvoly a ty nosíš pistole, super. Tak a ostatní děláte co? Ostatní děláte něco, co jsem vám ještě neschválil, ale to mě nezajímá. Tak jo, Bradley jde nosit tady věci. Paul sem přines veverku, teď přines druhou veverku, teď třetí veverku. Hezky do trojice. Jasně, super, že se nám to tady takhle krásně rychle čistí. To znamená to, že vlastně naši obyvatelé nemají jinou práci na starosti, takže jen tu nějakou tu prácičku budeme muset přidělit. Tak jo, označím si tady ještě cargo unit, kterou jsme před příjezdem rajdrů dostali. Tak, klik, tak. A oni nám ji krásně odnesou. Máme 700... surovin, teď 775, to je už hodně dobrý číslo na to, aby jsme si mohli něco postavit. A myslím, že tím něčím, co by jsme si mohli postavit, by mohly být solární panely. Protože, proč? No, protože tyhle ty baterky sice ne až tak moc ubývají, přibývají teď, ale není to zrovna optimální. Chtěl bych mít tady tu celou, co to je? Ne, já to nechci, takhle. Tak, chtěl bych celou tu naší ta naše bateriové pole, dalo by se říct, chtěl bychom mít zaplněné a ty baterie bych chtěl mít plně nabité, aby jsme měli dostatek energie v případě, že by se stalo něco nemilého. OK, takže a taky bychom jim mohli dát za úkol, aby uklidili tuto krev. Mohli byste nám prosím uklidit krev? Tak jak to vypadá tady se surovinami? Dáme overview a dávám za úkol všem, abyste uklízeli teď. Protože úklid je velmi potřebný. Tak, počkat, já vám to můžu vlastně dát takhle ještě. Proč ne? Vy si odnosíte všechno, co je potřeba a
Samozřejmě, hned jak budete mít úplně všechno odnošeno, tak si můžete uklidit tady. Uklidíte si tady tu špínu a uklidíte všechno tady tu krev, aby vám to tady nevadilo. A máme tady další zprávu. Ano, je to další zpráva o nálezu surovin. Super, takže další suroviny, které můžeme sebrat. Můžeme je sebrat? Ano, můžeme je sebrat, super. A je jich poměrně hodně. Tak, teď nevím přesně ten počet, ale jsou dokonce blízko, což je super. Tak jo. A jak to tady vypadá? Všichni spí, všichni jsou v pohodě? OK. A nevypadá to, že by se zrovna někdo chystal, aby mu ruplo v bedně. To se nám taky líbí. Tak jo. A jinak, tady ty kameny. Mě tady celkem rozčilujou už. Nijak nám tady nevadí, ale jsou tady tak trošku v centru naší vesničky, dalo by se říct v uvozovkách. A samozřejmě nemuseli by tady být. Je to místo, kde by se naši rajdři mohli schovávat, což nechceme samozřejmě. Což nechceme. Tak. A jak to tady vypadá teď? Vypadá to tady asi jako před 3 minutami, ano. Toho jsem si všimnul. Tak jo. Johnson, to je vlastně náš zahradník. Musím si trošičku vzpomenout. Myslím si, že to je náš zahradník. Jo. Stará se nám tady o kytky a o přísun potravy, který máme teď na velmi vysoké úrovni. Tak. A hroby? Ano, hroby se nám tu opět plní, což je, nevím, jestli to je fajn, ale je to taky fakt. Tak. Mohl bych vám dát za úkol, abyste mi tady postavili, ano, můžete stavět, tak vám dám za úkol, abyste mi zde postavili další nálože, které určitě využijeme samozřejmě. Tak, tady jednu a tady jich docela dost ubylo, takže samozřejmě hned přiděláme nové. Tak jo, páni, máme 1225 surovin, to je vážně úžasný. Tolik surovin jsem ještě neměl snad, no, ano, měl jsem, ale ne v této hře samozřejmě. Tak jo. Taky bychom se mohli pokusit zesilnit tyhle ty zdi. Nicméně myslím, že oni přes ty zdi nepůjdou a pokud půjdou, tak jelikož tady nemáme žádné ty obranné prostředky, jako jsou naše tarety nebo miny, tak by nám to nic moc nepomohlo. Tak jo. Super. OK, všichni jdou spát. A jak jsme na tom s časem? Ano, máme 12 minut, což je ideální čas na to, aby jsme to dneska ukončili. A samozřejmě příště si doděláme to, co jsme dneska nestihli. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě palec nahoru, ten mě vždy mile rád překvapí. Odběr mě samozřejmě překvapí ještě víc, překvapí ne, podpoří mě ještě víc. A to bude asi všechno, mějte se krásně a čau čau.